čau. Chtěl bych vás pozvat na Mejdan Black Party 2 27.3. ve Velkém Meziříčku Panorama, kde vystoupí PSH, Vladimír 518, Orion, DJ Mike Traffic, jako support bude z Brna Maniak. Předprodej funguje na telefonním čísle. Dojdi, nebo ti udělám piercing. Přicházím z velmi dobré rodiny a hodiny. Vzpomínám na časy, kdy jsem školou povinný. Moje máma mi posílá lásku a svačiny. Mí vytučený zuby potřebují hodně skloviny.